Čau lidi, já jsem Boboso Jack. Ano, tentokrát nám tady hraje hudba. A vítejte u mého druhého videa. No a toto video vlastně dneska je pár věcí o mně. Sice ještě nevím, kolik jich bude. Ale nic, jdeme na to. Jak se jmenuješ? No samozřejmě, že Jack. Kolik ti je? 14. Tvá oblíbená barva? No tak, když teda nosím ten svůj oranžový náramek, který teďka na mě vidíte, tak prostě je asi oranžová. Tak co jako? Tvé oblíbené jídlo. Oblíbené jídlo, jo? To zapečené těstoviny. Tvé oblíbené zvíře. Zvíře? To je přece jasný pes, jako jsem já. Tvé oblíbené číslo. Ježišmarja, číslo, to je 6, protože 6 se mi vždycky hodí. Co rád děláš? No tak to teda nevím, ale natáčím, jako třeba teď. Máš rád sladkosti? Sladkosti? No tak to teda na sladkosti teda moc expert nejsem, ale jako asi sladkosti prostě, nebo sladkosti teda moc ne. Máš holku? Cože, vy se mě ptáte, jestli mám holku? No to je teda fakt úžasná otázka. Zatím teda ještě ne, ale možná si nějakou najdu. Tvá oblíbená písnička. Písnička, jo, to je The Fox, to prostě moc rád poslouchám. A poslední, proč vlastně nosíš ten svůj oranžový náramek? Když mene, tak prostě dostal jsem ho od rodičů jsem ho dostal a prostě se mi prostě líbí, tak ho teďka mám, no. Bez něj prostě nejsem Jack. No nic, a to teda doufám, že jich bylo teda 11 těch otázek na mě, věcí, prostě, no a to z tohoto videa asi zatím bude všechno. Pokud se vám tohleto video líbilo, asi 11 věcí o mě, nevím teďka, kolik jich bylo, já teda nevím, já spočítal jsem si to, takže dobrý. No a tak prostě asi všechno, pokud se vám video líbilo, dejte aspoň prosím vás like a tady s vámi loučím mezi teda ahoj!